Takže ať je vaše srdce naplněno pokojem, radostí a ať prožíváme co nejvíc odpočinek. Protože sobota je darem od Hospodina, on chce, aby jsme tu předchuť nové země prožívali už dnes. Opravdu se cítím jako doma a jsem vděčný za to, že máme požehnané společenství. Děkuji moc za krásnou píseň, protože Pán Bůh nám daruje obrovské množství požehnání. My si to ani neuvědomujeme. Chci s vámi otevřít dneska Žalm 118, 28. a 29. verš. Žalm 118, 28, 29. 118. žalm, 28. a 29. verš. Ty jsi můj Bůh, tobě vzdávám chválu, vyvyšuji tě, můj Bože. Chválu vzdejte Hospodinu, protože je dobrý. Jeho milosrdenství je věčné. Téma uvažování jsem nazval Ty jsi můj Bůh. Je to jenom pár týdnů, co jsme zakrojili do roku 2022. Nevím, kolik jste dostali různých přání na začátku roku. Víte, co si lidé nejčastěji přejí? Hlavně zdraví. Přejeme si také ale štěstí, lásku, spokojenost, ale často dodáváme hlavně to zdraví. Já většinou připomínám, nebo se snažím ty lidi ještě nasměrovat někde jinde a říkám, součástí toho zdraví je i duchovní zdraví. Jaký bude ten rok 2022? To nikdo z nás neví, ale když se podíváte na internet, tak tam zjistíte, že jsou lidi, kteří to ví. A tak se třeba dozvíme, že rok 2022 bude ve znamení tygra. To je čínské znamení. Pak od numerologů se dovíme, že to bude pod symbolem čísla 2. Protože v letopočtu jsou hnedka 3 dvojky. Někteří numerologové říkají ne pod číslem 2, ale pod číslem 6. Protože 3x 2 je 6. Podle jiných se v tomto roce změní rychlost světla i postavení planet. Ale není potřeba ztrácet čas zabýváním se smetím různých předpovědí. Někoho to může bavit, ale je to matoucí, je to podvod, je to opravdu smetí. Jen stěží se tam dají hledat záblesky nějaké perly. A tak platí, otvírejme Boží slovo. Tam hledejme ty perly, tam hledejme inspiraci pro rok 2022, tam hledejme Boží vůli. To, co Pán Bůh chce vlastně ukázat a jak se chce projevit v našem životě. Co se událo v tom uplynulém roce? 43 bohoslužeb bylo vysíláno online. Přes ústa jsme se naučili nosit roušku, někdo víc, někdo míň. Jen si vzpomeňte, jak se vyráběly roušky na koleně, jaké různé tvary, barvy. Bylo pak těžké si odvyknout podávací ruce, protože jsme měli dodržovat nejdřív 6R, potom 3R. Různá pravidla nás nervozňovala, byli jsme svědky mnoha protichůdných vyjádření, tvrzení odborníků a COVID-19 byl tématem mnoha diskuzí. Názorové postoje rozdělili rodiny, kamarády, politiky, lékaře, právníky i jiné odborníky. Děti zažili to, co jiné generace nezažili, online výuku, my jsme měli online sobotní školu. Některé firmy dokonce se potřebovaly a museli naučit žít v tom online prostoru a tak nás ta doba mnohému naučila.
Pro nás křesťany to bylo období různých zkoušek. Máme poslouchat nařízení vlády? Kladli jsme si mnoho otázek. Není rozhodnutí vlády protibiblické? Není rozhodování vlády už součástí pronásledování? Nejde náhodou o spiknutí tajných organizací proti lidstvu? Co nám to vlastně zapichují do mozku, když nám tam strkají ty štětinky nebo ty tyčinky? Není očkování jenom biznis? Nejsme v zajetí velkého podvodu? Nebojte se, já nechci na tyhle ty otázky odpovídat, jenom jsem chtěl ukázat, čím jsme procházeli, co se nás dotýkalo, čím jsme žili. Určitě nám je líto mnoho těch, kteří třeba přišli o život v důsledku jakýchkoliv nemocí, kdy přicházejí tragédie do života. Ale je na místě, abychom se stále modlili. Abychom my, kteří jsme přijali Ježíše Krista, jsme věděli, že Bůh je na naší straně. A tak jsem nazval tohleto uvažování Ty jsi můj Bůh. Možná v podtextu vím, komu jsem uvěřil. Ty jsi můj Bůh, tobě vzdávám chválu, vyvyšuji tě, můj Bože. Chválu vzdejte Hospodinu, protože je dobrý, jeho milosrdenství je věčné. Velmi často se hovoří o hledání vlastní identity. První bod, který teda budu odvíjet, jsem nazval právě tím nadpisem Ty jsi můj Bůh. Kdo vlastně jsem? Proč jsem tady? Kam směřuje můj život? A Bible odkrývá úžasné tajemství. Moje identita je skrytá v Bohu. Mnoho lidí se domnívá, že identita je spojena s úspěchy. Společenské postavení, různá ocenění, naše práce, peníze, vzdělávání a další podněty posilují naše ego, mohou nás sice částečně uspokojovat, ale ten pravý smysl života nám utíká. Bible říká, tvoje identita je skrytá ve mně, v Bohu. Jedním ze základních kamenů spojujících křesťanské církve je desatero božích přikázání. A hned v úvodu takzvané preambuly se Pán Bůh představuje, my to čteme ve 2. Mojžíšově 20. kapitole 2. verši, kde je řečeno, já jsem Hospodin, tvůj Bůh, který jsem tě vyvedl z egyptské země, z domu otroctví. A žalmista rezonuje vlastně s tímhletím vyjádřením Pána Boha a odpovídá, ty jsi můj Bůh. Pán Bůh se představuje jako ten, který je naším osobním Bohem. Národ Hebrejů byl obklopen mnoha různými národy. Ale oni uctívali jiné bohy. Oni si je museli udobřovat. Oni jimi byli trestáni, připisovali jim různé lidské vlastnosti. A tak za bohy považovali i přírodní úkazy, živly, vesmírná tělesa, nebo dokonce to, co si sami vyrobili. V duchovní oblasti je vytvořen takový chaos, že lidé žijí v neustálé nejistotě. Jak je to tedy s tou přízní Bohu? A Hospodin řekne Izraelitům, já jsem tvůj Bůh. Nehledej jiné bohy. Neobracej se k jiným bohům. Já tě vysvobozuji. A tak se Pán Bůh představuje jako osobní živý Bůh, kterého ale není možné spodobnit čímkoliv. Není možné si ho vytesat, není možné si ho zobrazit, není možné si ho zhmotnit. A tak Pán Bůh vysvobozuje Izraelity nejenom z fyzického otroctví, kde musí otročit pod bičem otrokářů,
ale on je vysvobozuje z otročení různým bohům. Proto se jim představuje a říká, já jsem tvůj Bůh. A tak je to výzva i pro nás. Poznejme Boha, který nás vysvobozuje. On nezotročuje, ale nabízí svobodu. Nabízí vysvobození z duchovního otroctví. A tak si možná řekneme, no ale já přece v otroctví nežiji. Z čeho mě vlastně Hospodin vysvobozuje? Já nežiji v okovech. Nade mnou nepráská otrokář bičem. Já přece žádnému kultu nepodléhám. Já neaplikuju žádnou modloslužbu. Démoni, které zotročují, se dnes chovávají za různé, možná i zdánlivě rozumné věci. A tak jenom zmíním některé kulty, které dneska, s kterými se dneska můžeme setkat. Člověk může snadno propadnout kultu těla. Slyšeli jste už o tom něco? Přinášejí se velké oběti na oltář modních značek, parfému, oblečení, různých liposukcí, plastik různých částí těla, zdravotních doplňků a také na oltář sexuality. Lidé cvičí, formují si tělo, ne proto, aby byli zdraví, ale protože propadli kultu těla. Pak je tady kult hudby. O otroctví hudby se také ví. Jak dokáže člověka zmanipulovat a vtáhnout ho. Existuje kult sportu. Sport je užitečný, ale nesmí se stát kultem, kterému budu otročit. Je to také kult, kdy propadneme médiím. Mnoho lidí je závislých v téhleté oblasti. Pak se můžeme dozvědět o kultu gamblerství, hráčství. Závislost na různých hrách a výherních automatech. Velmi známý a diskutovaný kult alkoholu. Velmi nebezpečný kult, na jehož oltář bylo položeno mnoho životů. Už ani nemluvím o kultu drog a různých návykových látek. Je to podobné jako kult alkoholismu. Pak ale mezi to patří také náboženské kulty. Pasti položené na samozvanými proroky, které už zotročili mnoho lidí. A možná, že zmíním ještě kult peněz. Hrabivost, lakota a sobectví je právě projevem tohoto náboženství. Vyjmenoval jsem jen některá otroctví, s kterými se můžeme setkávat, do kterých můžeme padnout a z kterých nás chce Hospodin v současné době vysvobodit. Poznávání Pána Boha je proces, který začíná rozhodnutím, že přemýšlím o Pánu Bohu. A Pán Bůh řekne, vyzkoušej mě. Já tě chci provést životem. Většina z nás má ten seznamovací proces s Pánem Bohem za sebou. Pokud se Boží moc v mém životě nijak neprojeví, pak nemůžu ten vztah s Pánem Bohem rozvíjet. V případě, že jsem s Bohem prožil zkušenost vysvobození, začínám o něm přemýšlet úplně jinak. Najednou Bůh to není jenom nějaký pojem neuchopitelný, nehmotný, ale najednou se stává někým, kdo je velmi osobní, kdo je blízký. A tak bych chtěl přečíst dva výroky. Dva výroky, které napsal David v žalmu. Poslechněte si, jak on popisuje svou oddanost Pánu Bohu. Je to žalm 40. Budu číst od 2. po 6. verš, kdy on prožil osobní zkušenost.
A teď to vyznává a řekne, všechnu naději jsem vložil v Hospodina. Žalm 42. až 6. verš. On se ke mně sklonil, slyšel mě, když o pomocem volal. Vytáhl mě z jámy z maru, z tůně bahna, postavil mě na nohy na skálu, dopřál mi bezpečně kráčet a do úst mi vložil novou píseň, chvalospěv našemu Bohu. Uvidí to mnozí a pojme je bázeň, budou doufat v Hospodina. Blaze muži, který doufá v Hospodina, k obludám se neobrací ani těm, kteří se uchylují ke lži. Mnoho divů jsi už vykonal, můj Bože, Hospodine. Ve tvých úmyslech s námi se ti nevyrovná nikdo. Chci je rozhlašovat, mluvit o nich, je jich tolik, že je vypovědět nelze. Co řekne David? Bože, ty se úžasným způsobem projevuješ v mém životě, ty jsi opravdu můj Bůh. Já mám tak pevnou jistotu. Nic to nemůže zvyklat. Je to něco úžasného, něco nádherného. Ale přečtěme si, co David píše v žalmu předcházejícím. 39. žalm budu číst od 3. po 6. verš, pak od 11. po 13., který nám představuje Davida trošku z jiného úhlu pohledu. Byl jsem sticha, mlčel jsem jak němý, ale nic se nezlepšilo. Má bolest se rozjitřila. Srdce pálilo mě v hrudi, v neklidné mysli mi plál oheň. Promluvil jsem tvým jazykem takto. Hospodine, dej mi poznat, kdy přijde můj konec, ale a kolik dnů je mi vyměřeno, ať vím, kdy ze světa sejdu. Hle, jen napíť odměřil jsi mi dnů a jako nic je přede mnou můj věk. Člověk je jen kvánek pouhý, i kdyby stál pevně. Odej mi ode mne svou ránu, hynu pod tvou pádnou rukou. Když někoho za nepravost napomínáš tresty, rozkládáš jako mol to, po čem bych chtěl. Člověk je jen vánek. Hospodine, vyslyš mou modlitbu, přej mi sluchu, když o pomoc volám. Nebuď k mému pláči hluchý. Vždyť jsem u tebe jen hostem, příchozím, jako všichni otcové moji. Ty jsi můj Bůh. V životě následovníka Ježíše Krista nastávají situace, kdy tu jistotu úplně člověk nemá. David prožívá duchovní níži, je mu smutno. Má pocit, že se Pán Bůh k němu nepřiznává tak, jak by on čekal. My tomu říkáme dneska depka. Jo, taková ta depka na něj sedne, pocit beznaděje, zdá se mu, že se věci nehýbou, pláče. Možná, že tam je i trošku jakoby výčitka. Pane Bože, teď já jako se k tobě, já se dovolávám tvojí pomoci. Možná, že to je i vaše zkušenost. Že to byla možná zkušenost v uplynulém čase a je možný, že podobná zkušenost nás také i v budoucnu čeká. Ale je úžasné, že když se Pán Bůh projeví, já nevím, jaký čas uplynul mezi 39. a 40. žalmem, ale Pán Bůh najednou se přiznává a David pak píše, všechnu naději jsem vložil v Hospodina. On se ke mně sklonil. I když to vypadalo bezvýchodně, tak víte, co on věřil? Že Bůh je na jeho straně. Tomu on věřil. I když to tak nevypadalo. Vy možná si vzpomenete na příběh Daniele. Pán Bůh mu ukazuje obraz poslední doby a Daniel se modlí a vyznává hříchy svého lidu. A pak přichází anděl
jako odpověď na jeho modlitby. A my, když to čteme, tak máme pocit, že mezi tím viděním o 2300 večerů a jiter k vyslyšení, že to je krátká doba. Ale v reálu to bylo několik let. A David řekne, já jsem prožíval tu bolest, ale ty jsi, Pane Bože, se ke mně přiznal. Nikomu se ani v tom příštím roce nevyhnou starosti, nemoci, možná jiné problémy. Oddanost Hospodinu evidentně nepřináší bezproblémový život, ale vnáší jistotu, že jsem v Božích rukou, ať se stane cokoliv, mít zastání u Hospodina je výsadou. On se představuje jako můj Bůh, jako můj stvořitel. My totiž nevěříme, že jsme dílem náhody, že jsme hříčkou osudu, že si s námi život jenom tak pohrává. My věříme, že Bůh nás vede, že to je Duch Svatý, který působí v našem životě, že nás provází každým soužením, i když se zdá, že je vzdálený a mlčí. Pokud prožijeme zkušenost, že se nás Bůh zastal, je naše srdce naplněno vděčností. Druhý bod jsem nazval podle toho úvodního textu Tobě vzdám chválu. Ty jsi můj Bůh, to byla ta první část, a druhá část Tobě vzdám chválu. Vyvyšuji tě, můj Bože. Vzdávat chválu Hospodinu je spojeno s uctíváním. Někdy máme slovo uctívání spojeno s bezduchým nějakým memorováním předepsaných frází, ale pravé uctívání je spojeno s vyvyšováním Hospodina. Jak tomu máme rozumět? Budu to ilustrovat na výroku Jana Křtitele, který řekl o Ježíši Kristu, je to zaznamenáno v Janově evangeliu 3:30. On musí růst, já pak menšit se. Vyvyšování a uctívání je spojeno s pokorou. Ten, kdo vyznává Hospodina, si uvědomuje svoje slabosti, tu svoji ztracenost, to odsouzení a prokletí, které pramení z hříchu. Ale autor novozákonních epištol, Pavel, svou zkušenost s Hospodinem a přijetí Ježíše Krista vyjádřil takto. Je to text s Galackým 2:20. A vy ho znáte. Nežijí už já, ale žije ve mně Kristus. A život, který zde nyní žijí, žijí ve víře v Syna Božího, který si mě zamiloval a vydal sebe samého za mne. Tahle ta zkušenost naplňuje srdce vděčností. Tobě vzdám chválu. Vyvyšuji tě, můj Bože. Vděčnost Hospodinu je umocněna příchodem Ježíše Krista na naši zem. On se obětoval a díky smrti na kříži se stal mým obhájcem a vysvoboditelem z prokletí hříchu. Rozhodnutím, že chci vyvýšit Hospodina, tak tím vlastně dávám najevo svou závislost na jeho milosti. Stávám se jeho reprezentantem. Nejde o to, jaká slova říkám, jak to verbálně vyjadřuji, ale to uctívání se projeví v mém osobním životě, v tom každodenním životě. Uctívání to není jenom náboženský obřad, ale úcta k Hospodinu se projeví ve všech oblastech našeho života. A tak věřím, že i čas, který nám Pán Bůh do budoucna dává, je příležitost oslavit a vyvýšit Boha. Chceme se učit pokoře, mít jeden druhého za důstojnějšího a nestydět se před lidmi vyznat, že Hospodin je můj Bůh. Vzdávání chvály a vyvýšení Hospodina nevyplývá pouze z toho, že jsem členem nějaké církve perfektně připraveného programu bohoslužeb. Ale je to v prvé řadě reakce na to, co pro mě udělal Hospodin. A pokud je mé srdce naplněno vděčností, pak
nepřijde to nebezpečí, že bych byl pouze formálním křesťanem. Potřebujeme prožívat zkušenosti s Bohem. Podobně jako král David v jednom žálmu píše, že má chuť zemřít, tak v druhém žálmu vyslovuje oslavu Pána Boha a vděčnost. Poslední myšlenku, kterou chci zmínit, jsem nazval podle toho úvodního textu Jeho milosrdenství je věčné. Přestože autor starozákonního žalmu, který jsme v úvodu četl, nemohli mít zkušenost s obětí Pána Ježíše, tak přesně věděl, co je to darovaná a nezasloužená milost. Pro nás je Kristova služba realitou. My ji dokážeme popsat, my se ji učíme z novozákonních příběhů, ale ani dnes není snadné pochopit, proč musel Ježíš Kristus zemřít. Proč tak velikou oběť musel přinést? Novozákonní pisatelé se nám to snaží přiblížit, ale zároveň taky píší, pro člověka, který má světské myšlení, je to bláznovství. Nemůže to pochopit. Potřebujeme zmocnění Duchem Svatým, abychom vůbec pochopili, co to je milosrdenství. My často milosrdenství vztahujeme na sebe, abychom my z toho měli prospěch. Ale milosrdenství nejenom, že přijímáme, ale my ho také nabízíme. Pán Bůh touží potom, abychom pochopili princip milosrdenství, i když nechápeme úplně všechno. Víte, Židé se vlastně, nebo měli společné s pohany to, že se to duchovní náboženství stalo formální a záslužnické. Měli obřady a když těm obřadům uděláme zadost, tak všechno je v pořádku. Proto ta diskuze s Pánem Ježíšem, Ježíši, co mám ještě dělat, abych byl spasen? Zdá se nám nemožné, že jsme omilostněni zadarmo a jen těžko to chápeme. A vůbec, když řekneme, že náš výkon nemá na naše spasení žádný dopad, tak se nám to zdá takové divné, protože máme pocit, jako když já ale přece něco musím. Musím dělat. Ale Bible nám říká, milosrdenství přijímáte vírou. To není na základě výkonu. Protože v Ježíši Kristu se projevuje to, čemu věřili starozákonní pisatelé. Darovaná milost. Proto mohli i oni věřit, že jeho milosrdenství je věčné. Obětí Ježíše Krista se to potvrdilo, kým Hospodin je. Nikdy nebyl jiný. Není rozdílu mezi starozákonním Hospodinem a novozákonním. V Ježíši Kristu se naplnilo to, co si starozákonní pisatelé připomínali. Proto autor žalmu, i když se nesetkal s obětí Pána Ježíše, napíše, jeho milosrdenství je věčné. Izraelité měli naplánovanou celou řadu různých slavností. Měli také různé obřady a při těch příležitostech také četli určité části Bible. A já bych chtěl teď otevřít 136. žalm, který si můžete otevřít spolu se mnou. A chtěl bych vás pozvat k zvláštní spolupráci. Nebývá to v našem zhromáždění zvykem, aby zhromáždění nějak komunikovalo spolu s tím, který tu bohoslužbu vede, nebo s tím mluvčím, ale při určité bohoslužbě v Izraeli se tohleto dělo. Při té slavnosti se četl právě ten 136. žalm a při jeho četbě si měli všichni přítomní připomínat, za co jsou vděční. A tak pokud budete chtít, můžete se přidat, tak jak to dělávali Židé, abyste se spolu se mnou podíleli na této části bohoslužby. Možná se vám to bude zdát zvláštní,
Ale když budeme číst ten text, tak zkuste si tam promítnout v myšlenkách i to, za co jste vděční. A chtěl bych vás poprosit, kdybyste spolu se mnou přečetli tu část, kde vždycky budeme číst v každém tom textu, jeho milosrdenství je věčné. Takže já vždycky přečtu tu první část toho textu a společně ji doplníme tím výrokem, jeho milosrdenství je věčné. A přemýšlejte při tom, když to budeme říkat, o vděčnosti. Takže ten 136. žalm začíná tímto výrokem. Chválu vzdejte Hospodinu, protože je dobrý. Jeho milosrdenství je věčné. Chválu vzdejte Bohu. Jeho milosrdenství je věčné. Chválu vzdejte Pánu. Jeho milosrdenství je věčné. Jedině on koná veliké divy. Jeho milosrdenství je věčné. Nebesa učinil důmyslně. Jeho milosrdenství je věčné. Zemi na vodách překlenul oblohou. Jeho milosrdenství je věčné. Učinil veliká světla. Jeho milosrdenství je věčné. Slunce, aby vládlo ve dne. Jeho milosrdenství je věčné. Měsíc a hvězdy, aby vládly v noci. Jeho milosrdenství je věčné. Ranil Egypt v jeho prvorozených. Jeho milosrdenství je věčné. A vyvedl Izrael z jeho středu. Jeho milosrdenství je věčné. Pevnou rukou a vstaženou paží, jeho milosrdenství je věčné. On rozdělil Rákosové moře ve dvě. Jeho milosrdenství je věčné. A převedl Izrael jeho středem. Jeho milosrdenství je věčné. Faraona s vojskem smetl do Rákosového moře. Jeho milosrdenství je věčné. Svůj lid vodil pouští. Jeho milosrdenství je věčné. Pobil velké krále. Jeho milosrdenství je věčné. Zahubil vznešené krále. Jeho milosrdenství je věčné. Krále Emorejců Sichona. Jeho milosrdenství je věčné. A bášanského krále Oga. Jeho milosrdenství je věčné. Jejich země předal do dědictví. Jejich milosrdenství je věčné. Do dědictví Izraele, svého služebníka. Jeho milosrdenství je věčné. Když jsme byli poníženi, rozpomněl se na nás. Jeho milosrdenství je věčné. A vyrval nás našim protivníkům. Jeho milosrdenství je věčné. Veškerému tvorstvu dává pokrm. Milosrdenství je věčné. Chválu vzdejte Bohu nebes. Jeho milosrdenství je věčné. V tomhletom krátkém žalmu je představeno vlastně to, jak Pán Bůh vedl Izrael, jak se projevoval v jejich životě. Je tam vlastně v krátkosti zhrnutý celý příběh. My, když jsme včera na mládeži probírali 14. kapitolu knihu Zjevení, tak jsme tam vzpomněli, že 144 tisíc bude zpívat novou píseň, kterou nikdo jiný nebude umět. Víte proč? Protože za nimi není žádná zkušenost s Hospodinem. Ale ten, kdo tu zkušenost má, tak jeho srdce je naplněno tak úžasnou vděčností, že má co zpívat. Tehle ten žalm vyjadřuje zkušenost a Izraelité mohli říct, jeho milosrdenství je věčné. A s tím si měli uvědomovat, že vlastně žijí naději. Bůh je přítomen v jejich životě. Ty jsi můj Bůh. Tobě vzdávám chválu. Vyvyšuji tě, můj Bože. Chválu vzdejte Hospodinu, protože je dobrý.
jeho milosrdenství je věčné. A tak bych si moc přál, aby moc Boží se projevovala v životě každého z nás. Nevím, co nás čeká, ale jedno vím, že Bůh chce být přítomen v mém životě a že jeho milosrdenství trvá na věky. Amen.